Mahmud Muradov se po více než roce vrací zpátky do oktagonu. Na UFC 280 bude jeho další překážkou Brazilec Caio Borrello. A nejen o něm se dnes společně budeme bavit. Machu, díky, že jsi na nás udělal čas. Ahoj, hlavně před odletem takhle přijel jsem za váma zase. Rád s tebou tady popovídám. Děkuju. Řeknu, jak se cítím, jak jsem připravoval a jak se změnil jeho jméno. Opravdu mě nikdo nikde teďka ptal, jak se jmenuje, já říkám, opravdu nevím, nějaký Brazilec, ale stejně on asi po mně taky říká nějaký Uzbek a prostě takový má těžký jméno. A když mě poslali jako UFCčko tu nabídku, když mě zrušili ve Francii, řekli, že má pro mě lepší nabídku, já jsem říkám, ale vy asi víte, kde mě je lepší zápasit, mě to jedno. Jsem takhle podíval na jeho jméno při mě, říkám 12-1, měl dvě výhry v UFC, dvě v kontendru, říkám, ale beru to. Až měsíc zpátky jsem podíval se na jeho zápasy, ne? Pořádně nebo tak. Super, pojďme na začátek. 22. října, další zápas, Caio Borrello. Jak jsi připravený, jak máš nachystaný kladivo? Kladiva jsou asi v pořádku a jak jsi zmínil, že kladiva, jakoby vždycky mám s tou rukou problém, ale teďka díky bohu proběhla super ta příprava, cítím se dobře, ta ruka je v pořádku a je po mně vidět asi, tady mám nějaký monoklíček. Dostal jsem minulý týden hlavičku do nosu, ale díky bohu nezlomil jsem nic, takže připravený jsem a myslím si, to je, když mě pamětně funguje dobře, takže poprvé v životě měl jsem rok pauzu, protože nikdy v životě, jak jsem začal v profi jakoby zapasit v MMA, vždycky jsem zapasil 2-3 měsíce i nikdy jakoby měsíc dvakrát jsem zapasil nebo tak, takže teďka poprvé jsem měl jakoby rok pauzu. Uh-huh. Nebo víc než rok. Ruce jsou teda zahojený, jsi zdravotně 100% rady. Takovej... Pořád ten zase nebudeš dobrý nikdy. Zdravě nikdy nebudu, ale jakoby takový velký zranění už jakoby nejsou. Teďka mám, měl jsem jako minulý týden infekci tady, vyřízli mě, když to uvidíte. Uh-huh. Furt něco mám, ale nezastavil jsem, protože chci ten zápas. Hodně lidí, jakoby nechci nikoho jmenovat, ale hodně lidí, když mají nějakou infekci, tak zastaví se lehnout do nemocnice a tak. Jsem měl dvakrát tu jakoby infekci, mě vyřízli, ale nezastavil jsem, pracoval jsem, protože fakt chci být na tou kartě, chci zapasit a mě už smutno. Tréninkový kemp teda proběhl tak, jak si přesně chtěl? První byl v Uzbekistánu a jak jsme minulý rozhovor mluvili, že byl jsem v Uzbekistánu v horách. Potom přijel jsem do Prahy a jel jsem rovnou do Polska, takže teďka 6 týdnů byl jsem v Polsku, fakt cítím se dobře, na Sparona mám a zítra odlítáme s týmem do Abu Dhabi, do Dubaje, budeme tam 3 dny a potom v úterý jdeme do Abu Dhabi. Uh-huh. Rád seš v Polsku, trávíš tam hodně času, co máš tam a ne tady? Ale nemám tam rád, ale když už jakoby chceš vyhrávat a být úspěšný, tak musíš ten komfort vynechat, tam prostě mám tréninky, nebudu říkat domov, tam je hotel, takže trénink, domov, jídlo a spánek. A tady prostě mám kamarádi, přátelé nějaký, kafičko, sponzory, i tréninky tady jakoby, a tam prostě, když přijdeš na trénink, řekneš, ale to nechci, jako mě bolí noha a to, tady jakoby to jde, protože jsi doma, ale tam nezajímá, bolí tě, nebolí, tak ne, tak odejdi. Uh-huh. Takhle tam prostě jinak a tam kluci prostě jsou na vrchním úrovni zápasí, tak tam teďka z MMA Kosu, myslím si, že v Polsku jediný gym, kde jsou 3 UFC fightery. To je Tibura, Michal a já. Teďka k nám přijel z Bellatoru Amosov, čempion Bellatoru 77 váha, 26-0, takže měli jsme co tam dělat. Dobrá parta byla. Včera jsem, myslím si, že přidával na Instagram, jsem měl sparring partnerama a dobrá sestava taková byla tam. Máš tam nějakého oblíbeného sparring partnera, na kterého nedáš dopustit, který tě skvěle připraví na zápasy? S každým prostě připravím se, když mám postojáře, tak tam mám postojáře, když mám zemáře, tak mám zemáře, tak jakoby, že prostě vždycky mám zemáře, tak teďka Brazilec taky zalehne a leží, ale řekl, že má pro mě nějaké překvapení, ale překvapení taky mám pro něho, tady ty bomby a prostě těším se na ten zápas. No. K tomu se ještě dostaneme. Tvůj poslední zápas, promiň, 28. srpna 2021 s Mirchartem. Už je trénuješ, to víme a vidíme samozřejmě na sociálních sítích. Jak ti chybí ten samotný boj, ten samotný střed, když se zavře klec? Hele, chybí mě moc a ten zápas jsem, jak jsem říkal, že i předtím v rozhovorech jsem prohrál sám, protože byl jsem připravený na 100%, ale poprvé v životě jsem šel tam, že vyhraju. Prostě žádný respekt, jsem šel a když jsem trefil jednou, tak jsem říkal, že to mám už v kapce
a neposlouchal jsem roh, všichni, jak mě znají, tak já jsem furt takoby, můžou říct, běhám nebo tančím a pomalu, pomalu rozebírám svý soupeře, ale teďka bohužel bylo jinak a každou ránu chcel jsem jako vypnout. A tohle to je chyba. Ale na chybách člověk se učí. A jsem rád, že to takhle přesně teďka to stalo, ale už to prostě vnímám zase jinak a o kousek jsem dál. Pak jsem měl mít zápas s Cirkunovem zrušený, zápas s Magomedovem také zrušený. Měl to nějakou odezvu od UFC? Oni jako prodlužili jenom smlouvu na rok, protože tam podepisuje se na 2 roky a na 4 zápasy. Aha. Tak jsem měl novou smlouvu teď a oni jakoby kvůli zdravotnictví jakoby na rok prodlužili. Jak to potom probíhá mezi zápasníkama, když se vám zruší zápas? Jste spolu v komunikaci, vyměníte si pár jako zpráv, nadáváte si? Oni jako, se zápasníkama ne, ne. Jakoby to je, já jako vždycky se respektem, jakoby respektuju toho soupeře, protože vím, jaké je to těžká práce a zranění jako patří do toho sportu. To je prostě fakt takový sport, že půjdeš běhat a natáhneš. Ne že z toho běhání, ale z toho, že to tělo přetížené, jako, že prostě to tomu patří. Ty jsi byl zvyklý mít třeba 4-5 zápasů. Sám jsi to taky řekl před malou chvíli během jednoho roku. Počítal jsem to, takže opravdu to je i 5. Kolik je takový optimum pro tebe stihnout za teďka? Jeden rok? Já nevím. Minul jsem chtěl jakoby 2-3 udělat, ale bohužel vidíte, jak zdraví jako prostě nepovolilo. Stárneš, palec, no? Tam to starnu, ano, je to tak, protože i cítím to, ale na druhou stranu i zesílil jsem, jakoby, že prostě něco ubývá, něco přibývá, jakoby to je vždycky, nemůžeš mít všechno. Jak říkám, když jedu do Polska, tak nemám jakoby ten komfort, který jako mám tady. Jako není to můj barák, jako prostě nejsou kamarádi, nemám tam nikoho. Prostě trénink domov. A přes den přijdu jako po tréninku, najím se na hotelu a půjdu spát 2 hodinky, vzbudím se, vzprchu, jdu na trénink. A po tréninku najím se a zase na hotel. Tak tohle to jako prostě 6 týdnů, to není lehké být sám. A občas tady kluci jako, hele, jedu s tebou, pojede, ale v neděli napíše, hele, nemám jakoby čas, musím něco zařídit a tak. Není to lehké, protože teďka i Milan tam, Miloš tam byl, Petrášek, a taky trávil tam čas a říká, hele, byl šťastný, já jedu domů, protože kdo to nevyzkoušel, tak to nezná. Jo. Můžeš jet tam a pracovat tak na půl, ale když něco chceš dosáhnout, tak musíš jít na 100%. A Meloun jakoby pracoval a myslím si, že v sobotu, zítra, vyhraje ten zápas se zkušeným soupeřem, a protože makal. Ubytoval tomu čas, ubytoval jakoby to, že na něho mlátili, mučili. Prostě můžeš vyhrát jednou, dvakrát, ale ne furt. To víme, jak už jezdím 6 let a za 6 let prohrál jsem jenom jeden zápas. 12 zápasů jsem vyhrál, když jsem už pod Angosem. A jenom jediný jsem prohrál. Dobrá bilance. Takže prostě asi něco k tomu je. A tlačíš třeba na UFC, aby ti dávali víc zápasů, aby se byl víc v rytmu, víc tempu? Oni, když odzapasíš, tak záleží, jaký měl si zápas, kolik si jakoby damage vzal, tak oni říkají, hele, týden nebo 2 týdny nebo 40 dní máš jakoby jako bokem a potom můžeš začít trénovat. A oni vždycky zeptají jako u manažera, anebo já s Mikem jako na Instagramu píšu s matchmakerem, on říká, jak se cítíš, co vidí, on furt vidí, že jak trénuju, říká, mám nabídku, nechceš, tak s ním mám super vztahy. Tatečko, tvůj další soupeř je Caio Borrell, jak jsme to nakousli, frajer, který má rekord 12-1. Prozraď nám o něm něco. 12-1 a jedna ještě no contest. Ale je dobrý fighter, myslím si zemář, něco v postoji tam bouchá, jakoby takový postoj má křivej, můžu říct. A co mám říct, prostě těším se na zápas. Hodně lidí mě říkají, že mě taky zase uškrytí nebo něco, tak každý má svůj názor, ale taky nesedím doma a nehlídám banány, jakoby trénuju. Tvrdě trénuju, teďka jsem měl dobrý kemp s klukama, který jakoby taky na zemi něco umějí. Tak dobře jsem připravený, jakoby i v postoji, i na zemi, i ve vzduchu, jak říkám. Tvůj soupeř má 4 výhry na KO, TKO, 3 na submisi, 5x na body. Jaký zápas? Myslím si, že jakoby na body bude chtít. No, ale KOčko může přijít kdykoliv, protože to je malé rukavice a prostě od něho nebo ode mě. Ale nejdu tam, že vyhraju KO nebo prohraju, prostě jdu, užij ten zápas. Dlouho jsem nezapasil, těším se na to. Prostě ten fight week je jiný, jak začínáš jako mít nervozitu, nervy trošku, tu váhu a to je prostě patří tomu, víš. Prostě okolem tebe je furt jakoby nějaký lidi, vážení a tak to mám rád a těším se fakt na to. Co váha?
Teď mám 92, takže to je 2,7 kilo. 7,5. Stíháš v pohodě. Tak teďka jsem dal desert tady s kamarádem, takže asi jo. Zpátky k Borreliovi. Jak? Kajo Borrelio. jak jsi sám zmínil, je to dobrý zemář, takže proběhla poctivá příprava proti strhu. Nemůžu říct, že je dobrý zemář, anebo špatný. On prostě zalehne a prostě na body vyhraje. Jakoby, že čtyři zápasy, jakoby. Já počítám Contender taky jakoby pod UFCčkem, tak taky UFC. Tři zápasy měl, jakoby, dva zápasy v UFC měl a tam vyhrál právě jakoby na body. A v Contendru měl, jenom v postoji odjel s jedním frajerem z Kanady, nemám přesně jméno, teďka jsme viděli, ale prostě on zapasí tak, že prostě zalehne ze zádu, takový má jiný styl, no jakože. No je takový pomalej, má sílu asi, ale uvidíme, no já vám řeknu jako v příštím rozhovoru, jak jsem budu mít s ním po zápase, po výhře a řeknu, co měl dobrýho, co mě měl dobrýho. No. Dobře, a snad vyhraješ hlavně. Jinak ta karta 280 je hodně natřískaná. Je pro tebe jako pro zápasníka velká čest? Mně to jedno, kde zápasí. Já nějak nereším, mně to jedno. A mě občas říká, hele, teďka mě říká, ty jsi devátý, jakoby to je moc nahoře, už jakoby skoro v hlavní kartě. A říkám, minule jsem zapasil, jak Parie s Conorem zapasil, tak jsem dostal do hlavní karty, jsem byl třetí od konce nebo čtvrtý do konce. A říkám, mně to je jedno. I když budeš první zapasit, i poslední, stejně jako prostě lidi na to tě podívají. A když jakoby lidi sledujou, tak stejně tam podívají. A mně jedno, tam je si 280 nebo Fight Night nebo v Aplexu. To je jedno, kde zapasit. Hlavně jako prostě je to UFCčko a mám soupeře, mám datum, mám čas a jdu na to. Kde je jeho slabina? Já myslím si, že postoj a rychlost bude na mý straně. To asi taky nebude vidět. Jsem hodně kopal pravou nohou, teďka jakoby zkusíme to prodat, kaufkiky a hlavně jakoby na střed, protože mohu hodně zvedat tu ruku, takže něco bych tam mohlo projít. Nechci tady slikat se, mám jakoby, ukázal by tu nohu, jak vypadá, protože fakt hodně jsem kopal a jakoby trošku otekla. Myslím si, že to bude dobrý. Jo, těšíme se na to. Taky si těším. Není to tak dlouho, co UFC taky potvrdilo odvetný zápas Jirky Procházky. Jo, s Klapem Teixeirou. No. A tam chystám se asi, pojedu tam i podívat asi. To je super, to ti závidím. Jak to vidíš, byl jsi pro to, aby si to rozdali znovu v odvetě v rematchi? A já nevím, on je čem prostě, jak říkají, že jo, on prohrával, neprohrával, hodně já jsem čtu občas, hele, vyhrál, je šampion, nejlepší světové organizace, je to frajer a hotovo. Výhra si prostě nepočítá se, jak vyhrál, co vyhrál, hlavně vyhrál a hotovo. Vítězí jako prostě nemůžeš jakoby soudit, víš? A v tom MMA fakt hodně záleží na tom štěstí. Víš, jakože prostě za sekundu můžeš jakoby, podívej se na, zapasil Usman. Celý zápas vyhrával a na konci prostě minuta zůstala, že prostě on ho trefil a všechno obratilo se. Nikdo neví, co čeká jakoby za sekundu, víš, jakoby a v tom zápase jako fakt škrtnutí a to stačí. Takže myslel jsem, že to bude, protože viděl jsem rozhovor nějaký Jirkovi a on hned řekl, že chci odvetu. Protože on sám chce vnitř, že on je opravdu šampion, ano, že jakoby je lepší, ví, že on je lepší než on a že prostě nemohl jakoby tam ukázat to, co on umí a co je ve něm. Prostě já ho taky párkrát s ním trénoval a znám ho, tak prostě jo, asi to sere a myslím, že druhý zápas ukáže, co je v něm. No. Spekulovalo se, že by tady ten zápas mohl být v Brazílii, respektive UFC ho tam hodně tlačilo Jirku, což byla asi blbost. Pak taky padaly názvy jako Dubaj, Perth na poslední chvíli a je to v Las Vegas. Je to nejlepší možná cesta? Já myslím, že to taky pro Jirku to je jedno, kde zapasit. On je takový velký bojovník, zapasil úplně na druhé straně světa a prostě on jde do boje a jde za svým. Na co si musí dát největší pozor v té odvetě? Asi všichni říkali, že na zem, ale on ho na zemi už krtil, takže prostě myslím si, že musí být ten Jirka, který jakoby prostě je Jirka. A zvládne to? Já myslím si, že jo, protože má na to a už ví, kde udělal chyby. Já myslím si, že i byl trošku tlak, jak jakoby tolik, jakoby, že prostě v opas to jinak zapasit, nevím, budu zapasit Mariani, nebo ne. Já chcel bych zapasit, ale jenom nahoře ví, že budeš nebo nebudeš, ale jakoby asi ten tlak určitě bude.
Nevím, no, jako prostě, ale tentokrát už bude lepší, myslím si. A vyhraje teda. Musí vyhrát, aby zůstal čemp. Na té kartě ještě je další zápas, Blachovič Ankalájev. Jo, aha, vítěz tady toho zápasu. Já ani neviděl, že oni jdou na stejnou jakoby kartě. Jo, vypadá to tak, pokud se nic nezmění. Já myslím, že Ankalájev vyhraje, protože Blachovič má už za sebou poslední zápas, taky jsem ho viděl. A hlavně v Polsku ten gym rozpadce, kde on trénoval. A jediný zůstal tam, takže to je taky velká věc, protože změna jakoby těch trenérů, sparring partnerů, to taky jakoby hodně záleží. A ten Ankala je fakt jakoby, že šikovný v postoji i na zemi, jako fakt a vůbec bez emocí. Chtěl bych podívat na Jirku a s Ankalajem zapas, to byl by fakt hezký zapas. Jo, tak uvidíme, třeba se dočkáme. A když jsme s tebou domluvali rozhovor, tak to bylo komplikovaný, protože přijde mi, že máš naprosto natřískaný diář, že to máš všechno jako pohodně rozpáskovaný. Je to tak? Tak jak když nejsem tady vůbec, tak nějaké věci mě tady musím už zařídit, nějaké povinnosti mám a před odletem taky, musím něco koupit, musím prostě zařídit, takže prostě mám nějaké litačky trošku. Baví tě to vůbec takhle mít nalinkovaný ten život na x dnů dopředu? Asi jo, protože když by nebavil, tak mám jiný život. A hlavně v Uzbekistánu taky. Od rána vyjdu a večer přijdu domů, říkám, hele, přes den půjdu spát, tak ve dvě noci přijdu domů a ve tři lehnu a v 8 vstanu, zase jdu na trénink a potom říkám, přes den půjdu spát a zase. A jak vůbec relaxuješ? Miluju hory, proto dělám furt kempy jako na horách, odjedu od všech. A dokážeš tam netrénovat a fakt si to jako ne, užívat? Ne. Trénuješ. Takže relaxuješ tréninkem. Minimálně běhám jako 20-30 kiláků v horách. Je to nejvíc prostě pro mě. Můj rekord, osobní rekord, 42 kilometry v horách. Jakoby můj osobní rekord, 42 kilometry. To je jakoby nejvíc jsem zaběh, jsem vyběhnul v 11 a u nás bylo 38 stupňů. A jsem jakoby do 4, myslím si, že 4 nebo 5 a jsem přeběhnul. Hmm. Jakoby 10 kiláků je to v pohodě, 20 už jakoby seš unavený a potom 30 jakoby jde a 40 už umíráš, takže nějak tak, ale miluju našu přírodu, prostě je to fakt, a když lidi jedou kolem, zatroubí, zastaví se, ale já si říkám, já nezastavuju. Kluci, když chcete fotku udělat, tak běžte za mnou, vyfoťte se, udělejte stories, ale já nezastavím. Když zastavíš se, tak to je největší chyba. Tak je to špatný. A hlavně tam je ti hory, občas je nahoru, občas dolů. Není to sranda. Jo. Ale viděl jsem tě taky na zápase Ligy národů, Česko-Portugalsko. Jo. Máš rád fotbal? Mám rád a jsem velký fanoušek Cristiano. No. Jo, proto se šel na Portugalce. Když mě zeptají jako Messi nebo Ronaldo, tak bohužel jsem odpověděl. A sleduješ jako takhle fotbal v televizi? Jo. Nejen Cristiano Ronaldo? Ano. Sleduju jakoby velký takový zápasy. Barcelona, jakoby Real, teďka budou hrát, a nebo jako mistrce světa, Evropy, sleduju, no, jakoby, že když mám čas. A viděl jsem nějakou fotku na Instagramu, že sám i hraješ fotbal, že jo? Občas tam něco kopnu, když občas trefím do míče, ale málo to vyjde, občas trefím hlavu nebo nohu, tak spíš běháš, jo? Ale jako něco dělám. Ale fotbal je taky dobrý na náš sport, že prostě tam ta fíza, běh, jakoby sprinty, tak tomu patří. Jaký hraješ post? Všude. Všude. Já se nedostavím, ale nejradši ze zadu. Zadu jakoby bráním, no. Jseš ostrý? Trošku asi. Fauluješ? Občas to stává, no. Říkám, že občas kopnu hlavu nebo nohu a ježišmarja. Bohužel, no. Chceš s náma zahrát? Klidně. Každou sobotu jsme občas tady, když jsem byl v Praze, každou sobotu jsme hrali. A kde? Sudol. Máte nějakou partičku? Jo. Fighterů nebo? Ne, fighterů ne. Obyčejný kluci, oni občas kopnou mě do nohy a spadnou a říká, hele, kopeš. Já říkám, hele, kámo, ty přiběh ke mně a kopeš mě. A ještě říká, že tak ty máš betonový nohy. Teď jsi ještě natrénoval v Polsku. No, tak něco tam mám na natrénovaného. Ještě jednu věc s sebou chci rozebrat, a to armádu. 3 roky seš v ní? Jo. Teďko se ne, to já jsem byl dlouho v armádě, protože já jsem už 3 roky, myslím si, já jsem byl jakoby, když, nedej Bůh, začne válka, tak musel bych sem jít. Ale teďko jsem oficiálně už v práci, jakoby. Jako stejně jako u vás, jakoby
Lukáš Kropálek taky ve armádě, myslím si, že jakoby, že u Vlady, ne? Jakoby, že prostě takhle, to je ta Dukla, jak to jde. Jo, u nás stejně to udělali, ale jakoby to je i pro nich jméno, i pro mě je to dobrý. Protože po kariéře chci taky jakoby něco budovat a už za mě tam řekli, co budu dělat, takže... A co budeš dělat? No to uvidíte. Sledujte. Na pověst, no. Sledujte a všechno rozvíjte, no. Ale zůstanu v sportu. A to, co miluju, to bude MMA, tam něco tam organizace mám, ale něco tam viceprezident nebo prezident MMA, něco takového. Musel si složit nějaký fyzický testy a mě podepisoval sám premiér, minister jakoby, a minister armády, takže v pohodě nic jsem nemusel dělat. Zdravotnictví a všechno prošel a tam proběh, takže jsem v klidu jako to udělal. To nejsou těžké takové zkoušky tam. Jako. Ale musíš jakoby, jít do armády na 2 roky, nebo na rok. A jakoby, už jsem měl 32 roky, tak už to bylo pozdě. Jo. A, nebo prezident musí podepsat, nebo minister obrany, a nebo premiér minister. A mě podepsal premiér minister a minister obrany, takže to v pohodě. Takže to je v pohodě. A jaký máš hodnosti? Seržant. Seržant. Seržant Mahmuradov. Díky moc seržantovi za dnešní rozhovor. Hodně štěstí. Děkuju, na UFC 280, to dobře dopadne. Hodně lidí mě i píšou. Tím bych chtěl i poděkovat i tebe, i všem fanouškům svým. Ano, už jakoby hodně tady spekulovalo, že česká vlajka, ne vlajka. A Dana White řekl, že vůbec bez vlajky musí být. Teďka víš, že vlajky nemůžou jakoby zapasnice mít. Jo, kvůli válce, jo. Úplně jakoby, tak oni nemohli Rusku říct, že nemůžete vlajky, tak oni celkově řekli, že ne. Takže nebudu mít žádnou vlajku, ale není to o vlajce. Hlavně, co má hlavě a tady člověk. Já mám vždycky rád, jakoby, pocházím se z Uzbekistánu, ano, miluji svůj zem, ale Česko stejně miluju, protože mám tady rodinu, mám tady přátelé, mám tady dceru a vždycky tady budu. I když jakoby spekulovalo, že nebudu, tak jsem tady a média musí o ničem psát. Takže vám moc děkuju. Hodně zpráv mě chodilo, fakt, jakoby, že dobrých zpráv, ano, ošklivý taky byly, ale víc 90% bylo dobrých zpráv s podporou, s úctou, takže za to každému z vás děkuju. A 22. společně jdeme za dalším vítězstvím. Přesně tak. Machu, díky moc, že jsi na nás udělal čas. Taky díky. Ať to dobře dopadne. Držíme palce.